Krásný dobrý den, večer, podvečer, odpoledne, zkrátka krásný dobrý čas, během kterého sledujete další díl onlineového diskuzního pořadu Host na Střelenici, který pro vás připravuje kulturní a společenské středisko Střelenice. Tímto pořadem vás provází Jirka Krupice a jsem opravdu rád, že tady s vámi aspoň takhle zprostředkovaně můžu být. Nedávno jsem na internetu objevil takový zvláštní, sofistikovaný vtípek, o který bych se s vámi rád podělil. Takhle Pascal, Newton a Aristoteles spolu hrajou na schovávanou. Aristoteles piká, napočítá do 10 a během toho počítání Pascal skočí do křoví a Newton nakreslí na zem metr krát metr čtverec a do něj se postaví. No a když se Aristoteles otočí, vidí Newtona, říká piky, piky, Newton, a Newton říká ne, ne. Newton na metr čtvereční je Pascal. Mými dnešními hosty jsou děvčata z takového spolku, sdružení, dá se říct, který právě má taky takový matematický název. Ten název zní A na druhou. Jsou jimi Andy Kovářová a Aneta Berger. Ahoj. Ahoj, holky. A jak se tak na vás koukám, obě dvě v koženkovém nebo v koženém, nebudeme tady řešit materiály, protože by nás třeba ochránci zvířat mohli nemít rádi. A když se řekne A na druhou, co si pod tím představit? Asi Anetu a Andreu. No. Jo. Jo, je to vlastně spojení nás dvou, je to začáteční písmeno našich dvou men a jsme dvě, takže je to vlastně A na druhou. Dobře, a jak to jakoby celé vzniklo? Jakože, kde jste se poznali vy dvě? Tak známe se ze střední. Obě dvě máme stavebku a tam to nějak jako vzniklo všechno. Stavebku? Stavebku, je to tak. No, my jsme studovali střední průmyslovou školu stavební v Havířově. To byl asi takový největší omyl v našem životě. Ale tam jsme se poznali. Jak se vám to stalo? Jak se tak jako stane, že si holka řekne a já budu na stavebku? Já nechci být jako nějak genderově nesprávně jako se trefovat, ale to je jako asi podobné, jako když kluk jde na zdrávku, že jo, na střední. Tak. My jsme vlastně k tomu měli podobný důvod. Jo, že? Jo, rodiče, no. Já mám v rodině stavaře, takže moje cesta byla jasná. No. A tak samo vlastně u nás, no. Takže, ale takhle. Až potom na té škole jsme zjistili, že to byl omyl a naši si to přiznali taky až později. Takže já bych citoval jednu slavnou reklamu. Pro vás pekařina nebyla jasná volba, ale stavařina pro vás byla v těch 15 jasná volba. Jo? Je to tak. Jaké to bylo tam? Ale jako asi fakt byla převaha kluků, ne? To bylo skvělé. To bylo naprosto úžasné. My jsme byli ve třídě 4 holky, nebo 5 holek a 17 kluků. Takže krása. A hlavně my jsme byli takový jako asi poslední ročník, kdy to fakt bylo převaha. Mm-hmm. Potom už ty nižší ročníky byly spíš holky než kluci. No. Tam se potom otevřely nové obory, které zněly trošku víc holčičej, jako architektura a design, ale my jsme měli obor pozemní stavitelství, takže to moc holky nelákalo, ale... To je čistě teoreticky vás, kdybyste šli dál, tak vás dneska můžeme potkat s takovým tím měřičem. No, to si jako mohl bys, ale ne. Je to váš dar lidstvu, že jste se tomu nevěnovali dál, jo? No, já si myslím, že jsme tím hodně lidem prospěli. Dobře, vraťme se k A na druhou. Vy jste začali jako, řekněme, instagramové influencerky. Já tady jsem nechtěl použít to slovo, protože bych k tomu musel dát neúspěšné, ale... ale v podstatě A na druhou vzniklo původně pro váš instagramový profil, je to tak? Aha. Jo, my jsme už kdysi chtěli založit něco takového, jsme si říkali, tyjo, můžeme něco společného jako vytvořit, budeme tam dávat nějaké naše strasti a svízelnosti. A svízelnosti, to je naše oblíbené slovo, víš, svízelné, jako svízelná situace. No a budeme točit jako zákulisí divadla, že bychom tak jako chtěli, jak to vlastně chodí a co prožíváme v šatně a takové věci. Zákulisí divadla... myslíte jako Těšínského? Uh-huh. No, jako jo, no jo. Vlastně. Jo. Vlastně a ještě Ochotnického. Aha. A vy teda hrajete kromě Těšínského divadla, kde jste tedy stálými hosty v různých muzikálech a podobně, tak hrajete teda ještě v nějakém ochotnickém souboru? Uh-huh. Karviné, Harlekín, který se zaměřuje na pohádky. Uh-huh. Pro děti. A já potom teda ještě v Havířově ve Sputníku, který teda dělá klasické činohry. A jaká je vaše nejoblíbenější role? Zatím, co jste si zahráli? No, to je naprosto jasná volba, jako Kristýna z Nevím, jasné.
To jsme ještě ale nehráli. K tomu se dostaneme. Já jsem spíš směřoval, protože vy jste si spolu zahráli duo klaunů. No jo, to bylo dobrý. To bylo dobrý, no. To byla vlastně taková první hra, kde jsme dělali přímo parťačky. A jako to se osvědčilo, bych řekl. To nám šlo. Jo, to bylo fajn. Ale pokud mám říct oblíbenou roli, tak to asi bude z první hry, ve které jsem kdy hrála v Těšnickém divadle ve Sněhurce. A tam hraju velkou straku, takovou maminku všech zvířátek. A to mě baví. To je moje oblíbená role. A to byla původně herecká role. Byla, no, Byla jsi nervózní, nebo jsi dostala takový vlastně docela velký herecký úkol ve velkém divadle? Mm-hmm. Určitě, já jsem byla hrozně nervózní. Ale měla jsem dobrého učitele, měla jsem dobré lidi, kteří mě na to připravili a nakonec jsem to zvládla. No, pojďme teda zpátky k Anna druhou. Co všechno můžou teda naši diváci na vašem instagramovém profilu teď aktuálně vidět? Aktuálně. No, když jsme vlastně začínali, tak to bylo jenom, že jsme si dělali srandy. Fakt jsme blbli, natáčeli jsme kraviny, prostě jak se spolu bavíme, jedna druhé nahrávala vzkaz. Provokovali jsme se navzájem, potom často oblíbené okénko bylo depresivní okénko, anebo když někdo z nás měl kocovinu, to taky to je taky perfektní. Často jako. Tak to jde ruku v ruce s tím depresivním okénkem. No. To v tom pokračujeme doteď, ale momentálně na Instagramu máme hlavně zkoušení. A fotky ze zkoušek a videa ze zkoušek. Ale tak to možná bude znít hnusně, kouká na to někdo? Nebo to máte sami dvě po sebe? Máme takové zdravé jádro našich věrných fanoušků. Dá se říct, že jo. My tam momentálně máme asi okolo přes 150 lidí, což není moc prostě. Ale většinou jsou to naši přátelé a je to baví. A my vlastně máme jenom pozitivní jako reakce a recenze, že když se, my tam hlavně natáčíme ty strasti a svízelnosti a to ty lidi baví, když my strádáme. Je pravda, že nejlepší lék na vlastní neštěstí je cizí neštěstí, takže pokud se teď zrovna nemáte úplně dobrou náladu, určitě skočte na Instagram a na druhou. A pro některé naše spoluobčany a diváky Instagram, to je taková sociální aplikace, když tak ať vám vaši vnuci a tak pomůžou. A pojďme zpátky ještě teda k Anna druhou. Vy jste se časem tedy před asi rokem, co se tak jako vím, jste se přetransformovali podle vašich stránek v poloprofesionální divadelní sdružení? Soubor možná. No, a to nebylo před rokem, to je kratší dobu zpátky. Mm-hmm. Před rokem to bylo ještě takové, jsme tam dávali právě tady ten z ty příspěvky jako naše fotky, různé strasti a takové věci. No a potom to tak jako nějak vyústilo v to, že jsme vznikli, tak jako nějak oficiálně by se dalo říct. A to už jsme si říkali, že by asi nebylo dobré tam dávat takové jako. My jsme hlavně museli změnit bio toho Instagramu. Všechno prostě, no. Vidíte, a to mě zajímá. Já už jsem taky trošku jako starší kousek, takže ano, já vím aspoň, co je Instagram, ale co je to bio? Bio? To je vlastně úplně krátký popis toho, co ten Instagramový profil nabízí. My jsme tam původně měli něco ve stylu jsme dvě holky, které dělají blbosti, sledujte nás. A teďka tam máme, jsme poloprofesionální soubor. Takže tak jako dá se říct, že dospíváte. No. Protože jsme dvě holky, co dělají blbosti, na mě působí jako profil dvou osmiletých holek. No my to strašně nemáme rádi, když dospíváme, ale jako je to asi tak, no. Ale dospívání není nutně stárnutí, Andrejku. Ale je to ruku v ruce a to. Dobře, takže jak se to jako stalo, že jste se rozhodli vlastně, krom teda Harlekína a toho Sputniku, no to je jedno, málem jsem jmenoval úplně jiný spolek, a jak se to jako stalo, že jste se rozhodli, že teda půjdete ještě jakoby vlastní cestou a uděláte ještě jako další něco jako mimo? My už jsme si dlouho říkali, že bychom chtěli naskoušet něco jiného než pohádky, což jsme vlastně dělali jenom v Harlekínu a přemýšleli jsme o tom, co a jak bychom to vůbec mohli udělat. Přemýšleli jsme, že bychom to dělali i sami. Potom jsme oslovili jednoho vlastně režiséra toho ochotnického souboru v Karviné. Kdy to můžeš jmenovat? Miloš Čížek, úžasný pán. Známý našim divákům. Tak toho jsme oslovili.
s tím, že bychom chtěli naskoušet i něco jiného. Mu se to líbilo, říkal, že nás tom samozřejmě podpoří a že je rád, že jsme za ním hlavně přišli sami, že vidí tu iniciativu a že je za to rád. No, tak jsme začali hledat, co bychom mohli zkoušet. No. A pak jsme oslovili našeho stávajícího režiséra a ten jako řekl, jdeme do toho a tak to jako vlastně vzniklo. A původně to bylo takové jako jednorázovka, že něco naskoušíme, uvedeme, zahrajeme si a tím to jako hasne. No a nakonec jsme se dohodli tak, že to jako nás tak strašně moc baví a je to super, když jsme takhle jako společně všichni. A tak jsme u toho zůstali a vlastně jsme ofiko. Se potom nějak začali kupit příležitosti a více nabídek, nebo jsme to začali, a my osobně jsme to začali brát více vážně a nakonec jsme si prostě řekli, pojďme to udělat fakt vážně a profesionálně, poloprofesionálně. Vím teda, že si vás vzalo pod křídla právě kulturně společenské středisko Střelenice. To znamená, že vlastně tady v našem prostoru jazzu vlastně jakoby máte v budoucnu v plánu jako hrát, nebo? To bude taková naše domácí scéna, bych řekla. Teď jsme vlastně úplně jako doma. A co chystáte teda teď? No, to chtěla jsem jenom říct, ještě jak jsi říkal v té předešlé otázce, že vlastně kromě toho, že chceme hrát tady, tak určitě chceme hrát i někde jinde. Chceme to zkusit jako vyvést a uvidíme, jak se to chytne. No a co teďkom? Vidíš to, já na to bych jenom navázal na kolegu moderátora Zdeňka Srestku. Chcete je? Jsou hodné, milé, mají rád děti. No, přesně tak. No a co teďkom děláme? Teďkom děláme... Nevím, co dělám. My děláme nevím. Nevím, děláme. No. Co si pod tím představit? No, takhle se jmenuje ta naše inscenace, kterou teď zkoušíme. Jmenuje se... Nevím. A tak pojďme ji představit trošku. Co to je, o čem to je, kdo to napsal? Napsal to Vojta Štěpánek. Skvělá hra, děkujeme moc, že to můžeme hrát. A je to o dvou holkách, jim 30, což je nad naše stávající věky, ale my to nějak se snažíme zvládnout. A jak bych to popsala? Jak bys to popsala? Já nevím, jestli můžu říct, že je to tragikomedie, nebo... Ono je to zároveň vtipné, zároveň je to hrozně emotivní a možná i tragické, smutné, to asi nevím. O čem to je? No, sejdou se takhle dvě holky v komatu a řeší prostě, jak se tam dostali, proč tam jsou a postupně na to přijdou. A celá ta situace se potom strašně... No. A hlavně ty holky řeší, jako co bude dál, jestli vlastně... Každá je tam z jiného důvodu v tom komatu. Ale vlastně zároveň to spolu hodně souvisí. A jedna řeší, jestli jako má umřít, nebo nemá. A ta druhá zase řeší jako jiný problém, takže... Jo, ona je vlastně těhotná a řeší, jestli jít na interpunkci, nebo ne. Na interpunkci? Interpunkci. A jaké to je teda přejít od pohádek k takovýmhle jako vážným tématům? No, pro mě těžké docela. Pro mě to bylo hrozné. No hrozně, ale je to, doteď je to hrozně těžké, že my často od našeho režiséra posloucháme, že kdo jste se tohle naučili a kdo vás tohle naučil a proč to děláte takhle? A co ty gesta? Odkud to máte tohle? No a my přesně víme, odkud to máme. My to máme prostě z těch pohádek, kde jsme všechno dělali extrémně přehnaně a hlavně ta naše poslední hra, to byly ti dva klauni, kteří blbli totálně, jakože tam... A čím větší ruce a všechno, tak tím lépe. No. A teďka, když máme být vážné a přirozené, no to je... A hlavně mnohem jako těší i to, že je to fakt konverzačka, že prostě sedíme, nebo třeba jako chodíme, nebo něco, ale mluvíme spolu úplně bez toho, aniž bychom měli něco hrát. Nebo aby to prostě vypadalo přirozeně. A tím spíš, že jsme jako na malém prostoru. A nemáme žádné rekvizity. Nemáme nic vlastně. Máme víno. No to je dobrá rekvizita. Jo, to je ta nejlepší. To je jako, to je dobrý. A, ale jako bez toho všeho okolo, to je docela jako těžké. No. A kor pro nás, když nejsme jako vystudované herečky a nevíme úplně přesně, jak to třeba máme jako přizpůsobit sami k sobě, tak je to náročnější. No.
Děvčata, poslední dvě otázky. Kdy tedy se na vás můžou naši diváci těšit? Uvidíme podle situace, ale premiéra je naplánovaná na 28.5. Což máme mimochodem Andrejka Narosky. Tak to pěkně vyšlo. Krásně, krásně. No tak budeme držet palce, ať to dopadne, ať už se to do té doby třeba no. rozvolní, a když ne, tak snad ne, brzy. Tak, jestli se to nerozvolní, tak to bude taková neveřejná premiéra. A doufáme, že brzo bude moc být veřejná. A co vás potom čeká do budoucna? No, do budoucna chceme hrát. Ty se potom... No, já potom na chvíli odjedu pryč. Od října odjíždím na půl roku na Erasmus, ale... To je chvilinko, já to... No. Ale já věřím, že Andy se o to tady postará. Máme v plánu přijmout do toho našeho souboru ještě další členy. A v momentě, kdy já tady nebudu, tak se budou zkoušet nové hry. A pak se vrátím a zase to bude lepší. To znamená, že teď že máte v plánu přijmout další členy. To znamená, pokud někdo z našich diváků by se chtěl stát členem a na druhou, tak má možnost, jo? No, musel by projít asi konkurzem. Tak hlavně to se jako všichni tři na tom shodujeme, koho vezmeme. Mm-hmm. A jestliže jeden je proti, tak jako... Mm-hmm. Tak my jsme takový tři hlavní členové, nebo taková zakládající tlupa. A pokud... Já jsem se teda díval na stránky, vy jste jediní členové. Zatím. No zatím, jo. Ale máme v plánu právě, že nabírat nové lidi, a pokud se na tom shodneme všichni tři, tak je vezmeme, a pokud ne, tak musí s tím souhlasit všichni tři. To znamená, určitě sledujte stránky, které můžu doufám říct, www.anadruhou.com. Ano. A taky můžete určitě stačí sledovat stránky Kastřelnice, kde v případě, že teda bude vyhlášen nějaký konkurs, tak určitě budou děvčata rády za každou novou krev. Dámy a pánové, mými dnešními hosty byly děvčata ze sdružení A na druhou. Pokud se vám i dnešní díl líbil, určitě zmáčkněte dole ten zvoneček, to znamená, že se vám neunikne žádný z dalších hostů. Dalším hostem tady na Střelnici bude záchranář na cestách Marek Balický. Určitě ale sledujte také náš YouTubeový kanál, taky náš web, taky náš Facebook. Mějte se krásně, zůstaňte zdraví a zase příště. Naschledanou.